Moje loď, ahoj moje loď, jak se máte? Nechybí vám něco, Marti? Víš, že ne? Deniso, já ti dám kameru, jo? A, tady zleva? Už to nahrává. Aha. Já se obávám, že jsem nevykoupe, no. Takže ahoj. obyčejnou fotku. Ahoj! Opatrně. Teď to držte všechno všichni. Já držím jenom kameru. Další. No, chytím se nebo co? Držte to, držte to. Tomu chtělo normálně to, držte to. Držte to. Dobrý, vyfočino, les. Hele, takhle jdeme k tomu jezu. To je super, no, teď my jako máme rádi adrenalin, že jo? My máme moc rádi adrenalin. Tady mám pádlo, tady mám pádlo. To nevadí, pádlo nepotřebujeme. Ale padá to ten padlo. Dobrý, dobrý, hlavně aby neupadl ten foťák. Zahoď foťáky špádnu. Já! Ne, kudy máme jít tím jezem, jo? To se máme jako trefit tam do středu, jo? Ty krávo. Zvládneme.